Druhý díl ze Svitav, naší reportáže dnešní ze čtvrtka 15. září 2022. Teď jsme se dostali před budovu okresního soudu ve Svitavách. Tady pracuje paní soudkyně Kotalová, to je ta paní soudkyně, která vydala to usnesení, že podáním trestního oznámení datovou schránkou naplňujete formální znaky trestného činu. Budíš jí přiznáno ke cti, že alespoň to trestní stíhání zastavila, ovšem s tímhle odůvodněním se s tím prostě nehodlám smířit a vyrovnat. To není pravda a paní soudkyně Kotalová je pouze o rok mladší než já, takže si myslím, že má nějakých 35 let praxe na soudě, krom toho teda má právní vzdělání, takže by mohla rozeznat, co je trestným činem a co ne. Splnění občanské povinnosti, což je teda podání trestního oznámení při podezření ze spáchání trestného činu, žádným trestným činem nemůže nikdy být. O tom jsem pevně přesvědčen a budu o tom diskutovat s kýmkoliv, kdo bude ochoten tvrdit pravý opak. No a ta paní tady sedí na soudě, že jo, bere za to nějakých, já nevím, 150 tisíc měsíčně a neví, co je trestný čin. Je v podstatě ochotná zahájit trestní stíhání i proti někomu, kdo podal trestní oznámení. Datovou schránku. Datovou schránku, ano, pozor, to je přitěžující okolnost. To je přitěžující okolnost. Ve Svitavách je to zvlášť přitěžující okolnost. Mimochodem v té obžalobě, myslím, nebo jestli to bylo v nějakém tom sdělení toho státního zastupitelství, bylo rozepsané, proč je to přitěžující okolnost, jo, že kdybych tam jako zatelefonoval, takže se to mohlo vysvětlit, oni by zatelefonovali do toho místa bydliště. To je úřední schránka. A hlavně by k tomu nemuseli psát žádný záznam, to je ta podstata, že jo. Zatímco teda pokud podáte datovou schránku, no tak to teda nějaký záznam napsat musí a to je teda vytočilo na to, že zahájili trestní stíhání. No a předseda soudu zdejší je pan Fritz, jestli si to pamatuju dobře. Jo, ano, Judr Zdeněk Fritz je předseda zdejšího soudu. Já jsem mu napsal, že teda přijedeme natáčet a že bychom rádi slyšeli jeho stanovisko ke kvalifikaci soudců okresního soudu ve Svitavách, když jsou schopní sice zastavit, ale s tímhle zdůvodněním teda trestní stíhání ohledně podání trestního oznámení. A že bych byl rád, kdyby u toho rozhovoru zajistil také přítomnost paní soudkyně Kotalové, ať má možnost se k tomu vyjádřit. To budu tady moc zvědav, jestli se nám to podaří, protože po zkušenostech tady máme odpověď pana předsedy soudu. Sděluji vám, že vaší žádosti došle okresnímu soudu ve Svitavách 12.9. o rozhovor pro váš server K213 týkající se soudkyně Evy Kotalové nemohu vyhovět. Z úřední činnosti je mi známo, že zdejší soud vyřizuje trestní věc, která se týká mimo jiné vaší osoby. V současné době se tato věc nachází u odvolacího soudu a to i s vaší stížností do rozhodnutí zdejšího soudu. Jako předsedovi soudu mi nepřísluší jakkoliv zasahovat do nezávislé rozhodovací činnosti, no to jsou takové ty obecné fráze, které píšu vždycky, jelikož se nejedná o věc pravomocně skončenou, nepřísluší mi jakkoliv přezkoumávat a tak dále. Obdobné platí i pro ve věci rozhodující soudkyni Judr Evu Kotalovou, která mi sdělila, že nepravomocně skončenou věc nebude komentovat. Stejně Fritz, předseda okresního soudu Svitavy. Začalo nám pršet, takže aby se nám to trošku nerozmočilo. Budeme se zeptat na okresní soud ve Svitavách, jestli teda trvá na tomto stanovisku, jestli se přece jenom nechce nějakým způsobem vyjádřit ke kvalifikaci soudců zdejšího soudu. A pokud nechce, no tak doložíme k tomu ty písemné podklady, které máme. A reportáž teda skonstatujeme s tím, že předseda okresního soudu ve Svitavách se nevyjadřuje ke kvalifikaci zdejších soudců a ta je teda taková, že v podstatě ohrožují svými neznalostmi nebo svou předpojatostí, nebo nevím, jak to nazvat, v podstatě každého, kdo se nějakým způsobem k tomu soudu přiblíží, ať už teda právně nebo fyzicky. Takže budeme se zeptat na